Romane! Zaparkuj si někam. Musíš občas poskákat.
Romane, kdy mi to vytiskneš. Romane, já jsem si to zesílila a ty zase zesílíš sebe. Plum si ho! A sebe taky. Ty jsi mě neslyšel. Já bych řekla, že mám tu televizi docela na hlas, tyjo, a slyším vás opět, jak mi to přiznáváte, tyjo. Co
To není možný tohle. Já to chci slyšet, ale. Moje matka je agresivní žena. Musí si zvyknout na to, že oni budou mít muže,
Až nabitý telefon. Proč škodíte, pipiny?
krátkej hned potom. Oh,
Počkej, já si tam chci dát kafe. Lehněte si někam a zpěte. Je tady tý. A jsem člověk.
Kdy mi to vytiskneš? To se vydal.